damage. Čau, tak já vás zdravím u dalšího videa. Dnešní video je vánoční speciál. Všem vám přeju hodně štěstí, zdraví, užívat si vánočních svátků a Silvestra roku 2019. Máte se na co těšit, určitě bude něco zajímavého. Tady máme kolegu, který bohužel teď řídí a nemůže povídat, protože bych ho oslňoval. Takže se určitě něco ještě bude, pokecáme vánoční vlogy a Vánoce jsou jednou za rok, tak je potřeba je řádně oslavit a já už mám veliký nápad, jak je oslavit, já mám velký nápad a určitě se o tom s váma podělím, abyste měli na co koukat. Zatím se rozloučím, tak jo. Tak já vás zdravím. K Vánocům, kvánek, vánoční dárek jsem já dostal, byl bohatý Ježíšek. Ještě bude Ježíšek další a to budu objednávat zrcadlovku, abyste měli lepší záznam trošku, protože to teďka vlastně točím na Honor 8X, což je můj další nový mobil, a který ještě uděláme unboxing, abyste viděli, mám k Vánocům ještě bezdrátový reprák jsem si koupil kvůli poslechu hudby trošku lepší, kvalitnější a ještě vám ukážu, co jsem všechno dostal. Takže tady jsem si koupil hard disk, je to Western Digital Elements 1 TB USB 3.0, pak jsem si pořídil powerbanku 10 050 mAh. Jo. Powerbanka. A-data. Doufám, že bude šlapat hezky. Tady jsem měl původní zrcadlovku na nějaký fotky, jenomže je to Canon. Je to Canon EOS 400D a budu si kupovat 2000D, abych mohl natáčet videa přes zrcadlovku. Teď ten foťák slouží pouze jako foťák, takže ještě budou nějaký novější věci. Určitě ještě 4. jedu na služební cestu kvůli práci, jelikož práce tady u nás končí a já jsem vytížený pracovně, tak se omlouvám, že nevydávám tak často videjka, ale budu se snažit vydat nějaký lepší, než byly doteďka a doufám, že se vám tohle všechno bude líbit a já myslím, že by to bylo všechno. Tady si piju kolu, dneska máme 31.12.14.15,
tak Silvestra natočíme, ještě by se tenhle dnešek měl něco dít, tak určitě, když bude čas, chuť teda, tak něco natočím, abyste nepřišli o moje zážitky a tak. A rozhodně i nějaký ty pranky budou pranky. Natočíme si nějaký pranky, až bude nová kamera. Což toho 7. by se na mě dělal unboxing. Tak uvidíme, jak to bude všechno šlapat a já zatím se rozloučím, když tak ještě něco řeknu během jak bude to. Tak zatím. Takže ještě doladit nějaký malý detaily. Ještě koupit dvě koly. Dva šampusy. Ještě olivy koupit. A povolinku se připravujeme na ohňostroj. Tak už jsme nakoupili, co se potřebovali. Jdeme domů. Jdeme se připravovat na Silvestra. Tak se užijte. Čau. Down.